Takže čau lidi, to je můj server a dneska prostě natáčím, aby se ani přišli. Já vám ukážu jako, já vám ukážu, jak to vypadá, co tam je za věci. Do skulu je tam Golden AKčko, Golden M4, Unlimited Clip, Golden MP3, prostě cool. A já bych vám dneska ukázal, ale prostě řekl, please přijďte. Já jsem tímhle šel na server, to byla první tímhle, a já jsem jim řekl, jestli nepůjdou na můj server, a vole, to byl anglický server, jak se to našlo anglicky, no a tyhle oni takový, a prostě nic, a za chvilku dance, tak pán a takhle. Tak to byla nějaká, tyhle, to jsem chtěla, jestli mi tam nepřišli prostě, protože bych udělal prdele, no a já ukážu prostě, neukážu, ale řeknu, že please přijďte tam, je tam Golden M4, Golden AKčko, Golden M3, pak tam má, počkejte, já nevím, počkejte, píšu. Počkejte, jak se... No a kdo tam, když tam přijde, já nevím, 5 hráčů, tak dostane zadarmo admina a 10 000 ammo, ale už nevím, když budou admini, tak budou si moct prostě dostávat ammo, no pak je tady, řeknu vám to od začátku, takže první extra item menu, tu hovno je, no, další extra item menu, jetpack bazooka, anti-infection armor, unlimited clip, pak je tu golden M3, to je takové, to je, víte co, jak se tomu říká, golden M3, to je takový ten rychlopalná brokovnice, teda pomalá brokovnice, ty vole, já neskutečně nějaký věci. Tak je tady golden M249, to je za 500 ammo, to je taková ta prostě, jak bych to řekl, minigun, ale necháme minigun, akorát je golden. To si asi vymažu, takže do popisku napište, jestli to tam chcete nebo ne. Já nevím, no, pak je tady golden XM 1014, to je rychlopalná brokovnice. Pak tu je gas mask, to vymažu, to je na hovno, lechtes, termicos, to taky vymažu, to jsou první stačky, pak hog, eggbul, nevím, kuaket, taky vymažu, a satchel, target, taky vymažu, prostě. Pak je tady bazooka, to je taková bazooka, že prostě má 5 rán a střílí za 25 ammo, je, pak jsou tady lasermeny, ty péčkem se plantnou, ale mě to nějak nejde, tak musím udělat, nejde co, zombici blbý, no. No, pak ještě je tu, pak je tady, dozadu. Pak je tady Golden AKčko, Golden M4, to jsem vám říkal, pak VIP extra itemy, Immunidad, laser mini a 15 sandbugs, to jsou takový ty prostě sandbugsy, nebo jak bych tomu řekl. Pak je tady Assassin za 100 ammo a Sniper taky za 100 ammo a Deadly Shot, to asi můžu. Nebo je to...
jako zadám rozhodnutí. Nevím, ale to asi vyvažu, nebo a to asi ne. Tak, pak teda jsou externí itemy. Jo, a když jsem teda přijde dalších 5 hráčů, tak dostanu VIPčku a 5000 avoba. A když jsem přijde úplně první hráč, tak dostává o 1000 amo víc a admira. Takže pak je tady VIP extra item. Antoitidega, pak tady máme bazooka, to je normální bazooka, pak Nemesis za 35 amo a Survivor za 35 amo. Pak tady je Kingtop za 30 amo, Flamenomet za 57 amo, Golden Eagle za 20 amo, Anti-Infection Armor za 12 amo, Laser Sync za 10 amo, Plasma Refresh, to je prostě Plasma Launcher, za 60 amo a Player Aura za 10 amo a Unlimited, to prostě je nekonečno amo. No a já teď nevím, jak se to říká, jak bych to řekl. By Výbor Sick, počkejte, mě to zmizelo, pak je teda tady Golden Eagle a By Vapor Sick P228 za 10 amo. A tohle všechno tady je, to, co jsem vám vyjmenoval, a já bych teda, abyste tam přišli a zatím čus lidičky a u dalšího videa